Takže čus lidi, já vás vítám u dalšího videa a v dnešním videu budeme kupovat za pár kaček od Vietnamce a dneska si jdeme koupit něco za těch 65 korun. Jdeme na to. Takže můžeme jít na to, máme 75 korun. Let's go. Tak. Takže to jsme dokončili. Máme to vzadu. Tentokrát kachama čipsy a jdeme ochutnat. Omlouvám. Co zkusíme? Skipity stále pozici. Tak koupíme Moona a potom s příštím dílem si ochutnáme tady, teda Fizzyho. Jo. Let's go, jdeme ho koupit. Takže Moon drink máme koupený a jdeme si ho společně ochutnat. Let's go. Takže Moon edici máme připravenou a my můžeme jít na to. Jdeme si to společně ochutnat. Takže v dnešním díle hodnotíme balení, cenu a chuť a můžeme jít na to. Takže voní to jako totální kaktus. Nebo nějak řečeno jenom, že aloe vera. Jdem to ochutnat. Takže jdeme hodnotit, vůbec mi to nechutná, absolutně. Je to podle mě taková hrozně teplá aloe vera ve všech malinkých sáčích aloe veru. A jdeme hodnotit, takže zvenku to vypadá hezky, takže dáme 10. Chuť, moc mi to nešmakuje, dáme 3. A cena stálo to 30 korun. Absolutně nesouhlasím, dáme taky 3. Takže u dnešního videa by to bylo všechno a v příštím díle si jdeme ochutnat Fizzyho Skibidi edici. Takže dnešní video by to bylo všechno a zatím čus. Treasure, I will not crack under pressure. Your skin so smooth like some leather. You so cute.